Již po 14. se v sobotu 15. listopadu konal mezinárodní turnaj v karate Generali Cup o pohár starosty města Ústí nad Orlicí. Turnaj byl pořádán pro všechny věkové kategorie od 7 let po veterány nad 40 let. Do sportovní haly střední školy umělecko-průmyslové se sjelo rekordních 293 závodníků z 29 týmů z Čech a Slovenska. 300 už je hraniční tady s tou tělocvičnou, protože tam tak dáme na dopolední blok 4 zápasiště a na odpolední, aby jsme dodrželi pravidla, tak musí být správný rozměr, že máme zápasiště jenom 3 a potřebovali jsme na takovýhle množství zápasiště 4 po celý den, což nám tady Ústí hala neumožňuje, ale my se s tím vždycky nějak popereme a příští rok to budeme muset udělat tak, že bude limit závodníků u přihlášek a uděláme stop stav. Soutěžilo se ve dvou disciplínách. Dopolední sestava technik kata a odpolední zápas dvojic kumite. Na vítězné týmy a jednotlivce čekaly hodnotné a originální ceny. Máme jedny z nejhezčích cen vůbec v republice, co jsou za závody karate. Skleněný pohár od starosty města v hodnotě 5000 pro nejlepšího závodníka. Máme tady originál katany meče pro seniorské soutěže Open. Originál odlité medaile jenom pro tento závod. Krásné skleněné poháry, sloupové poháry pro kumite týmy, takže je o co bojovat. Mezi závodníky nechyběli také členové místního karatistického klubu, kteří pravidelně obsazují medailové pozice. Přivezli jsme 24 závodníků, máme už asi 8 nebo 9 pódiových umístění a budeme se zase rvát z těch 29 týmů o 3 nejlepší, tak jako každý rok se nám to daří, tak uvidíme snad i letos. Domácí tým nakonec v celkovém pořadí obsadil pěkné 4. místo. Velkého úspěchu dosáhl také domácí 23-letý Jakub Kroulík, bývalý juniorský reprezentant, který se stal nejlepším závodníkem turnaje a odnesl si tak pohár starosty města. Vítězným týmem se stal KCK Letohrad, druhý skončil tým Karate Lions Pardubice a třetí se umístili závodníci z KK Lichnice.